bych rád pohovořil o nové sérii, jenž momentálně nenajdete ve výrobním programu standardním firmy Kord. Jedná se o kytary, na jejich výrobě byly použitý poměrně špičkové materiály. Rezonanční desky jsou z masivního Adirondack smrku. Na luby a zadní desky těch kytar byl použitý masivní madagaskarský palisandr. Ty kytary jsou ve dvou tvarech. To, na co jsem si brnkal, tak to je model Grand Concert, takový menší koncertní tělo. Druhý model, to je v Čechách hodně oblíbený Dreadnought. Obě ty kytary jsou v elektroakustické verzi. Ta elektronika byla použitá Fishman Ellipse Matrix Blend. Mnozí z vás znají ty předzesilovače Fishman, které jsou v lubech těch nástrojů. Tady je to řešené vlastně vsazením do těla a ovládá se to takhle prstem pod tou rozetou. Je to velmi příjemný. Jinak ten systém Ellipse Matrix Blend od Fishmana v sobě kombinuje piezoplátek kobylkový a mikrofon na husit krku a oba ty tóny můžete míchat dohromady. Ty kytary mají pevný pouzdro a ta série se jmenuje Passion Limited. Další informace a ceny naleznete na kordguitars.cz.